pra tą stroną. Milane, jaký pro tebe byl návrat do Plzně, do Dusa na Dani? Tak návrat byl krásný. Samozřejmě plný stadion, že všichni křičeli moje jméno. Takže z tohohle pohledu to bylo fakt moc krásný a děkuju všem za to. No a fotbal pro nás byl taky dobrý, protože jsme si odvážíme 3 body, což se každému nepoštěstí od celého 2 z 3 body. To rozloučení proběhlo vlastně už před začátkem zápasu, tak jak moc silný to bylo vlastně vidět ty tribuny tleskat všichni ve stoje? Tak je to krásný, že jo. Z druhou stranu je to smutný tím, že se prostě s váma loučí, že jo, ale že fotbalový život je dál. Takže já se snažím teďka prostě makat za Slovácko a přinášet jim nějakým způsobem moje zkušenosti. Doufám, že to plním tak, jak to po mně trenér chce a dneska jsem samozřejmě rád, že jsme vyhráli tady. Dnes ve čtvrtek čeká odveta 3. předkola Evropské ligy. Co bys popřál klukům před tím zápasem? Popřál bych jim samozřejmě, ať to zvládnou. Hodně štěstí a doufám, že to dobře dopadne pro celou Plzeň a pro celý vedení, vlastně fanoušky a hráče a doufám, že postoupí do skupiny. Závěrem nějaký zkaz pro fanoušky, kteří se s tebou dneska skvěle rozloučili. Jo, tak že jim strašně moc děkuju, že to bylo fakt moc krásný, příjemný a ať fandí dál klukům, protože kluci to potřebují teďka nejvíc asi.